proškul kamera, jako klapka. A dobrý, ale říkal jsem, že chci říct něco hezkýho, tak jdeme na to. A jo, a nemůže tam být nějaká česká koleda? Pásli ovce valaši při betlémské salaši. No a dál už si ty slova nepamatuju. Nejsilnější emoční zážitek spojený s Vánocemi. Asi to bylo jako první rodinný Vánoce, když jsem se svojí manželkou a s prvním synem, kterému v té době jako byly 3 měsíce, tak to byla ta vaše první velká rodina. Tak to jsou ty asi jako věci, které si člověk pamatuje jako nejvíc. Jaké hodnoty jsou nejdůležitější spojené s Vánocemi? Odpuštění. Protože v tom každodenním schonu, ať už je to práce, ať už jsou to osobní vztahy s kamarády, s rodinou, tak někdy si řekneme a uděláme jakoby spoustu věcí během toho roku a nikdy to ani tak nemyslíme a ty věci prostě v tom každodenním životě zaniknou, tak to bychom si možná jako mohli sednout a říct si a navzájem si minimálně aspoň o těch Vánocích odpustit. Jaký byl podle mě ten letošní rok, když jezdíte mezi lidmi a bavíte se s nimi, sloucháte, jaké ty pocity mají, což vás někdy trošku jako uvádí do rozpaků, nebo vám to občas dává pocit beznadějí. Na druhou stranu je to výzva pro to, aby se člověk aspoň v rámci prostě své pozice snažil udělat něco, čím lidem pomůže. Kapr nebo řízek? No kapr. Já jestli dokážu zabít kapra? Ne. Já dokážu s kaprem udělat úplně všechno, ale ten smrtelný úder já zasadit nedokážu. Do bramborového salátu hrášek? To mi vlastně úplně jedno, já tam nesnáším tu mrkev. Jestli jsem někdy viděl zlaté prasátko? No já mám někdy pocit, že vidím prasátko, jestli stoupnu na váhu, ale zlaté jsem musím přiznat, že jsem nikdy neviděl. Nejzásadnější událost z toho loňského roku byl to prostě západní obchvat Plzně a podařilo se nám to dotáhnout termínu. Ten náš termín byl tak včasný, že to dokonce překvapilo ředitelství silnic a dálnic. Hold Praha nepředpokládala, že Plzeň dokáže takhle jako elitně a rychle pracovat, tak to já beru jakoby obrovský úspěch. Nejzásadnější pohled z pozice mě jako občana, přestože nejsem jako rodilým Plzeňákem, tak to bylo odstanování projektu rekonstrukce městských lázní v Plzni, protože já za sebe se musím přiznat, jsem teprve musel jakoby nasát tu atmosféru Plzeňáku, jaký k tomu mají ten historický vztah a od spousty lidí si vlastně poslechnout ty příběhy, nejen to příběhy, když lázně byly lázněmi, ale na druhou stranu, jaký byl ten smutný příběh těch 90. let, kdy prostě městské lázně krachovaly, městské lázně chátraly a dospěly do té fáze, které jsou dnes. Ne, já jsem to někde řekl, co jsem říkal, že chci říct. Jo, už vím. Pořád si myslím, že Plzeňský kraj je výborné místo, nejlepší místo pro život. Bez kterých profesích bychom se neobešli o Vánocích? Samozřejmě bez lékařů, protože těch zapadlých kostí určitě bude v tom letošním roce taky poměrně dost, ale nemyslím si, že bychom měli zapomínat na jakoukoliv profesi. Některým profesím naopak to dá ten prostor, čas a klid si prostě jako odpočinout a nabrat sílu do další práce. Co bych popřál občanům Plzeňského kraje k Vánocům a do Nového roku? Vánoce jsou především časem odpuštění a když vidím tu nenávist kolem nás nebo kdekoliv na světě, tak si myslím, že bychom se především měli naučit odpouštět. Proto nám všem přeji, abychom se hlavně měli rádi.